Tak to je mazec. Hej, já to cítím i v podlaze normálně. Všude, no. Dnešní Eclebox je zcela unikátní. Mrkneme se na naprosto ulítlej hudební nástroj z českého skla, který je jedinej svýho druhu na celém světě. Hraje na něj Lenka, Češka žijící 5 let v Los Angeles. Díky svýmu nástroji a svýmu talentu je velmi výjimečná performerka, která po turné Šňůře v Americe zavítala na koncert i do Čech. A k mýmu překvapení je úplně bez jetlagu. Já si kupuju takový jako gumový medvídky v Americe, melatoninový, což je jako přírodní spánkový hormon, takže si dám půlku červeného gumítka na noc a ráno se probudím jako svěží jako rybička. Já prostě nemám čas na jetlagy. No, tak americký gumový medvídci s melatoninem jsou velká frajeřina. Stejně jako rozhodnutí jen tak vyrazit do státu studovat. Není to ale úplná sranda. No, nejsme Američani, tak musíme mít nějaký vízum a když jsem se nechtěla vdát, tak jako jediná další možnost byla jako dostat se na doktorát, tak jsem se přihlásila na doktorát, tam mě vzali a takže jsem vlastně rok a půl studovala v poušti v Riverside etnomuzikologii a digitální kompozici, ale byla jsem vlastně totálně nešťastná, jakože to je škola uprostřed pouště, kde jsou jenom bouldry a dálnice a jinak nic. Po nějaký době Lenka zjišťuje, že na doktorát je potřeba denně ležet v knížkách nekonečný hodiny, což v kombinaci s odloučeným životem v poušti prostě přestává být sranda. Navíc nemá ani čas věnovat se svýmu nástroji a svý hudbě. Takže se mění plán a rozhodnutí, že ze studentky se stane pouze a jen profesionální performerka. A zase se vracíme k vízu. Vítejte v Americe. Zařídila jsem si nový vízum, protože bez víza tam nesmím být a byla jsem na studijním a se studentským vízem vlastně ani nemůžu hrát, ani zadarmo, vůbec, prostě nemůžu veřejně vystupovat, takže to byla jediná možnost zažádat si o jedna vízum pro výjimečný umělce, který je docela jako VIP, nedávají to každému, ale měla jsem prostě štěstí. Trvalo to měsíc, normálně to trvá 3 měsíce ta procedura, ale makali jsme na tom 12 hodin s mojí imigrační právničkou, překládali všechny moje rozhovory, prostě články, které o mě kdykoliv vyšly v češtině, tak všechno do angličtiny, aby se prostě prokázali, že jako opravdu budu velkým přínosem americké kultuře. A být přínosem na americký půdě nebyl s nástrojem z českého skla pro Lenku vůbec problém. Hned se mi podařilo hrát v The Broad, což je jako nejlepší performanční prostor vůbec v Los Angeles. Kam mě pozvala Bora Jung z New Yorku, tak to byl jako parádní jako vstup vůbec na americkou půdu. Pak vlastně vyšel můj TED Talk v Americe, což byl jako další dobrý zářez. Pak najednou jsem měla virální video z pouště, kde jsem si jenom hrála na nástroj v rozkvětlý poušti a napostovala jsem to na Facebook a vidělo to 2 miliony lidí po celém světě. Tak tohle je skvělá reprezentace jak českého hudebního umění, tak i českého skla. Právě o něm to totiž v první řadě všechno bylo. Jelikož pocházím z Jablonecka, což je vlastně že jo, kraj jako známý pro Bohemian Crystal, jako pro český sklo, tak jsem vlastně už někdy, já nevím, po 20 začala brousit do jako zvukových kapacit skla a vlastně ve chvíli, kdy byl ten největší úpadek českého skla, to bylo asi, já nevím, 2010, tak jsem měla pocit, jako vždycky, když jsem tam jezdila na víkend, že to je strašná depka a že ty lidi vlastně nemají jako hlas. A říkala jsem si, co já jako pro to můžu sama udělat. Lenka, tehdy ještě co by žurnalistka, vytváří na pomoc českým sklářům krátkej dokument, ve kterém ukazuje veškerý úžasný akustický schopnosti skla v kombinaci s rozhovory o debilitě tehdejší situace v českém sklářství. No a pak žije nějakou dobu v Barceloně, kdy za pomoci svého kamaráda dává dohromady plány na tvorbu naprosto výjimečného nástroje. My jsme vůbec netušili, co vznikne. My jsme počítali, že to bude nějaká jako zvuková socha, která bude mít nějaký zvuk, ale vlastně jsme nepočítali s tím, že to bude opravdu nástroj, jako na který se bude dát hrát a na který bude mít ještě tak jako unikátní, specifický zvuk, jako žádný jiný krystal bašet na světě. A takže myslím, že z toho výsledku jsme byli všichni jako hodně jako velmi mile překvapení. A takže takhle vznikl vlastně první český krystal baše, který je vlastně i svého druhu jako jediný na světě. Je to tvůj miláček prostě už. Je to potvora. Ne, ale někdy je to. Jak mu říkáš? No, někdy bestie. Skleněná bestie. Na skleněnou bestii jsem si pochopitelně musel šáhnout. Má ovšem jedno důležité pravidlo. Vyžaduje totiž mokrý ruce. No dobrý, ty jsi přirozený talent. No jako. Na Bohemian Crystal instrument a všechny tohoto druhu. A pak se ještě na něj vlastně dá hrát, pokračuj klidně, perkusivně. A to si děláš srandu. To je dobrý, když třeba pozveš takhle jako kluka na rande k sobě domů a setkáte se u tohohle, tak jenom má celý večer jasné. Proč myslíš, že mám ten nástroj?
to dávno už se na kytaru nebalí. Co by takovej sběratel hudebních nástrojů amatér po tomhletom nástroji logicky toužím. Jelikož je ale jedinej na světě, tak si ho alespoň vychutnám v rámci linky koncertu, který je úplně top. Jak přátelé vidíte, můžete úplně cokoliv. Stačí jenom jeden dobrý nápad.